Už brzy se knihovna Jiřího Mahena dočká rekonstrukce díky jednomu z vítězných návrhů projektu Dáme na vás. A právě nyní je čas, kdy v rámci druhého ročníku mohou občané Brna podávat své návrhy na využití části rozpočtu. Minulý rok jsem byl ve španělském městečku Lejda a to je vlastně podobné městečko, jako je tady Brno, to znamená dole historické jádro, město a nahoře nad městem mají hrad a oni se rozhodli, že zpřístupní ten hrad mnohem více pro lidi, takže postavili výtah. Když se to realizovalo v Brně, tak celoročně ten hrad využitelný. Může tam je prostě vozíčkáři, maminky s kočárkem, můžeme na tým hradě pořádat mnohem více kulturních akcí. Výtah na Špilberk, rozhled na Stobogánem nebo Nová kašna. Přicházet mohou občané Brna s rozmanitými nápady. Pro ty, kteří se chtějí o svém návrhu pobavit, probíhají v březnu a v dubnu veřejná setkání v 10 městských částech Brna. Je to nejenom projekt, který teda chcete zrealizovat, chcete něco zvelebit, ale je to zábavná společenská hra. Což jsem zjistila až v průběhu. V případě, že projekt získá potřebnou podporu ze strany veřejnosti, 300 lajků nebo 30 podpisů na podpisovém archu, příslušné odbory a městská část se vyjádří, zda je projekt proveditelný a následně projekt postupuje do listopadového hlasování občanů. Projekt vznikl v rámci konceptu Chytré Brno a jeho cílem je zapojit občany do rozhodování o veřejných financích, ale také zlepšení komunikace mezi občany a úřadem i občany navzájem. Pro Stisk TV Michaela Lovičová a Dominika Švandová.